Vykryl je označení šicího materiálu, který je velice často na základě jeho znamenitého komfortu snášenlivosti v zubním lékařství používán. V orální chirurgii se k uzavření ran používají různé šicí materiály. Zásadně se rozlišuje mezi vstřebatelným materiálem, jako například vikryl, a nevstřebatelným šicím materiálem. Nevstřebatelný šicí materiál se musí opět odstranit. Velká přednost vikrylu není jenom jeho vstřebatelnost, nýbrž i jeho snášenlivost, neboť vikryl je elastické vlákno. Ve filmu vidíte, jak je vikryl podajný oproti jiným vláknům, která zůstanou nepodajná, lepí v ústech a jsou proto pociťována jako nepříjemná. Materiál vikryl prokazuje u léčby ran v trvající průměrné době vysoké výsledky jeho trhací síly. Vlákno je sterilně zabaleno a lehce k výjmutí. Po 21 dnech má vikryl ještě pořád 50% jeho výchozí trhací síly a kromě toho se vyznačuje ideálním ovládáním a bezpečně sedícím uzlem. Po cirka 56 až 70 dnech se vikryl kompletně vstřebá. Vidíte, jak je rána v ústech adaptována vikrylem a jelikož se rány v ústech normálně po 7 dnech zhojí, je zbytečné čekat k úplnému vstřebání vlákna. Lepší je vlákno po 7 dnech odstranit, přestože by se později vstřebalo samo. Na základě vlákna dochází totiž k lehkému znečišťování rány zbytkami potravin a tím pádem může být vyvolán zánět.